Čau, tady tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u dalšího World Touru. Tentokrát je to World Tour tady k tomu projektu, co jsme teďka před chvílí dokončili. Je to ten velký strom. Tak jo, či já spouštím stopky. Dneska máme pořád pondělí. 5. února, teďka je 12:45 odpoledne. Je to asi 30 vteřin, co jsme dotočili ten minulý díl. Krát jsme se teďka se Zekirem dohodli, že tentokrát to natáčet ten World Tour nebude. Je to asi není potřeba, ne? No. Takže budete mít teda můj pohled, no. A nevím, prostě, můžu si se k tomu asi bát, prostě postavili jsme takový vysoký strom, já jsem chci pát, jaký to je vejšky. Kolik to je maximální vejška. To mě docela zajímá totiž. Ukaž, co je tady ten blok. Ten blok je 185. To je slušný, pěkný výhled v podstatě. Vidím dokonce dům na stromě, a viděl bych ještě dál. Mít větší render, jste tam na 16, tak nevidím celý ten náš svět. No takže jsme prostě postavili strom. Tady jsme minule jsme ho dostavili. Tady jsme minule udělali tady ty světla. V té stěně. A no. Před minulé byl trošku fail, to si určitě pamatujete, jak se nám tady začalo rozpadat. nic, a najednou se rozpadne 10 listů na jedno. A to mě píše zase. Spas kdo chce. Tady to je vidět, tak se to tady rozpadlo. A i prostě... To ještě už je být rádi, že jsme to ještě tak podchytili v základu. My jsme se potom nastrkali takhle ty dřeva. Aspoň trošku. Všimnul si teda toho Zekira, abychom si toho asi nevšimnul. No, pojďte se na první díl, když jsme to stavili, tam to je jasně vidět, Zekir to i točil, takže... Točil jste ne, ten díl, ne? Mám pocit. No, hej. Tak jo, no, a tím, že je to World Tour, tak to znamená, že máte k dispozici save. Z toho světa, že nezapomeňte čekovat popisek videa, budete tam zase odkaz klasicky na účtu, kde najdete... kde bude teda ten svět, takže si můžete stáhnout. Projít si to tady už, toho tady je celkem dost. Říkám, byl jsem na vrcholku toho stromu a ani tak jsem neviděl prostě všechno. Viděl jsem, tady to se něho uřízli, tady ten dům na pláži. Teď se něho uřízli prostě někde v půlce. A to mám 16 render distance. No, taky pěkný svět, co? No. No a... Nevím, co k tomu dál říct, prostě... A na to činí 3 minuty a už nemám k tomu co říct. Taky, co bys k tomu stromu ještě je? To bys k tomu něco říct? Asi nič. Tak, váš prosím tě zase den, zase napadá slunce. Taky mohli ten den prodloužit v Minecraftu. Třeba na 20 minut aspoň. No. Jinak teda, až budete hrát tady ten svět, tak... 1.12 plus verzi. A co na to tady nějak nebugne. Já si pamatuju, že si někdo stáhnul ten náš save, hrál na 1.11 a tvrdil, že tady jak je tady ta rovná plocha, že se mu vytyčila asi 200 bloků nahoru do vzduchu, prostě jako i čtverec. Takže tak to prostě nazvajte na 1.12 plus, že to znamená 1.12, 1.12.2 a co vám to nebugne. No. Dnes jsme se tady dohodli, že příště budeme tam stavit, kde to je. Tady ten dům v Trhlině, že na to se můžete těšit, může to být celkem zajímavý. Taky už máš nějaký nápad, jak to udělat? Trošku asi. Jo? No. Tak. Tak jo, no a... Co je tady vůbec na té cedu, co dole? Tady není sloup. Moderní dom, no tak to psal Zekir. Zase, když mám koukat na to připravenou plošinu. To už tady taky celkem dlouho, co? No. Možná ještě z doby, tady ta stěna tady určitě z doby ještě, když jsme stavili tu fontánu, to určitě. Ta stěna s tou lávou. A povedla se ti. No. A už to začíná umírá natahovat, to nikde není dobrý pro video, když to někdo umírá natahuje to, takže teda... Doufám, že se nám ten strom líbí, mě se líbí, Zekir, líbí se ti? No.
Eta kurevsky vysoký, no. Přes to bloku určitě, ještě se schválně můžu jít podívat, kolik je, máme na tom, kolik je to na té základně dole. Tam je 74. Takže nějakých 111 bloků, jestli dobře počítám. 185 minus 74. No, takže 111 bloků vysoký, krásně tři jedničky. Tak jo, no. A zase teda někdy u dalšího dílu tady z Westboardu zatím. Ahoj. Just